Hry a klamy. To je název putovní výstavy, která díky spolupráci agentury Úsměv a brněnského kulturního centra s libereckým IQ parkem momentálně láká návštěvníky v Brně. Všechny zvídavé zde čeká přes 70 interaktivních exponátů, cvičících jejich mozkové závity, postřeh, zrak či šikovnost. Exponáty jsou zapůjčené z libereckého IQ parku, který pořádá tady tuhle putovní výstavu, která putovala po celé České republice a teď dorazila do Brna. Jsou tady hlavolamy, jsou tady různé věci, kde různé exponáty, při kterých se zkoumají různé fyzikální vlastnosti veličiny. Jsou tady věci, které měří třeba lidský postřeh. A nebo jsou tady hry, které jsou exponáty, které jsou zaměřené na spolupráci dvou lidí. Je tady toho opravdu spousta. Výstava je určená v podstatě úplně všem, od malých dětí, které si tady hrají s různými exponáty, až po mladé lidi nebo rodiče, prarodiče. Chodí sem lidé všech věkových kategorií. Kolikrát je tu spousta už starších lidí, kteří jdou třeba s vnoučaty a vnoučata je tahají. Dědo už pojďme a děda říká ne, musí si složit hlavolam. Výstava má čím dál větší úspěch. Dopoledne ji navštěvují školní výpravy od prvňáků po studenty středních škol technického zaměření. O odpolední zde potkáte nejednoho vysokoškoláka a přes víkendy si tu svůj výlet odbydou rodiny s dětmi. A co návštěvníky nejvíce láká? U každé cílové skupiny má úspěch něco trošku jiného. Mezi nejpopulárnější exponáty patří lamelový rošt, kam se lidé obtiskávají své postavy a užijí si s tím hodně zábavy malí i velcí, ale některé baví víc hlavolamy, některé baví víc takové různé poznávací věci, jiné zase baví některé exponáty, které jsou, dejme tomu, akčnější. Myslím si, že na téhle výstavě je unikátní to, že si můžou na všechny exponáty šáhnout, můžou si se vším hrát, můžou dělat s tím vlastně úplně, co chtějí. A hlavně to spojuje poznání a zábavu, což si myslím, že je pro lidi velmi atraktivní. Poctiví luštitelé záhad v prostorách výstavy stráví minimálně 2 hodiny. Najdou se i takoví, kteří si mezi všemi klamy a hlavolami dokáží hrát i celé odpoledne. Ale ne každý je génius, nebo alespoň nadán svatou trpělivostí a dokonale nezdolnou povahou. Tak někteří návštěvníci jsou třeba líní zapojit občas své mozkové závity a snaží se od nás vyzvědět řešení těch různých problémů, anebo jsou přesvědčení, že ten hlavolam složit prostě nejde a pak zjistí, že jde. U každého exponátu je popisek s návodem k použití. Smutnou pravdou je, že někteří návštěvníci se neobtěžují s jeho čtením a přístroj pak mnohdy dostává zabrat. Nejen proto se po výstavě pohybují lektoři. Kromě dohledu nad divočejšími návštěvníky se ale především snaží pomáhat a radit všem, kteří by se nad některým hlavolemem cítili opravdu bezradně. Tak je jasné, že obzvlášť děti občas jsou trošku aktivnější, než by možná mohly být a chovají se k některým exponátům ne zrovna šetrně, ale jsme tady na to vždycky minimálně 2, takže to zvládáme mě nějak ukorigovat. Myslím si, že to nevybočuje z rámci norem. Zeptali jsme se návštěvníků, jak se jim na výstavě líbilo, případně co jim přišlo nejzajímavější nebo nejtěžší. Líbí se mi tady hodně. No, dětem nejvíc asi tady ta stěna a mě tak ty různý hlavolamy. Moc se nám tady líbilo, máte tady hezké. Páči se nám velmi, ale zkusíme určitě přijít ještě raz, aby když tu bude méně lidí. Ta pyramida byla zajímavá s těma kuličkama. Základna 5 a vlastně konec té jedné, to mě tak zaujalo. A nepodařilo se mě rozostřit na ty trojrozměrné obrázky. Teda. To Brillovo písmo, to bylo hodně těžké. Já jsem si myslela původně, že tady budou i víc jako prostorově náročné hry třeba pro děti malý. Takový nějaký, jako, kde se můžou pohybovat víc. Ale mě to teda osobně stačí takhle. Na vyvážení té rovnováhy to bylo zajímavé. Potom ty elektrické věci, jak se tam projíždělo, různě ty dotyky a takový, jako mám 11letého syna a bylo to fakt zajímavé, hodně se tady pobavil. Jsme tady už 3 hodiny a furt má co dělat. Výstavu Hry a klamy naleznete na Radnické ulici vedle informačního centra. Probíhat bude až do 1. listopadu. Otevřeno je každý všední den od 8, o víkendech a svátcích pak od 10 do 18 hodin.